Ještě jsme nikde nezačali, takže. Já začneme, bych já začal rubriku, já tě trochu překvapím. My, my tady s GUDE máme napsané témata, mm -hmm. ale já bych začal tématem, který tady nemáme jako napsaný vůbec. No, tak. A povídne. jako Já bych si tak trochu jako zareagoval, jo, jakože uh -huh. uděláme si takový reakční kanál, vrátíme se do roku 2016, kdy to ještě bylo jiné. ale ono to je z nějakého důvodu jin, pořád po čtyřech letech. Takže já bych si tady zapl GG podcast hashtag 1. Sil bych tady do sekce komentářů. Jejda, první komentář, kopírujete fotbal netradičně TV. Jejda, vyjádříme se k tomu nějak gudu. No, popravdě, hej, dokud tam ten komentář nebyl, já nevím, jak na tom byl ty ale det, já jsem si přečetl přič, ten komentář, že kopírujeme fotbal netradičně a já jsem si řekl, v co? Oni dělají podcasty, nebo jako my, my mluvíme, jako že rozebíráme se stavy, nebo co jsme udělali špatně. A teď jsem se podíval, a teprve jsem zjistil, že fotbal netradičně točí nějaké podcasty. E, byl jsem velmi zaskočen, popravdě, a já poslouchal nějaký ten podcast. Já ti řeknu moje jakoby rozpoložení, když jsem si přečetl ty komentáře, no. že kopírem fotbal netradičně. Prvních 10 sekund jsem dostal brain freeze. A hmm. pak, pak mě napadla otázka, co je to fotbal tradičně. Pak jsem si uvědomil, že vím, co to je, ale že vle, jsem viděl na poslední video tak před třema rokama, když práža.tv nebo jak se jmenuje, ten borec šel někde v parku a mluvil o tom, že Chámeš Rodríguez vole bude nový Ronaldo, jako nebo co to tam lel. To bylo, to bylo po, po mistrovství Seta v Rusku, myslím, to bylo. Aha a to jsem viděl, tak minutu z toho videa vypnul jsem to a už jsem to v životě nezapl, takže jako to byla paráda, ale pak se měl líbil komentář, že to, to má, to je asi nejlajkovanější komentář tady, že proč vypadá Gíš jako typický brněnský padesátník, co se vrátil z spory. kámo vyhráváš, Ej, abych dělal, že každý každej díl bychom dali jakoby ocenění nejlepšímu oh, komentu jo, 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 toho podcastu. Dobře, jo, jo, A tohle to, já jsem teda odpovídal, že dík připomněl si mi, že jsem ještě neprofackoval manželku, jako jo, což mm -hmm. taky má docela dost lajků, říkám, neříkám, ale jako pan Filip Hlávka, kámo, <laughs> já prostě hey, jsem ale neměl co na to říct, ty jako. <laughs> Hej, ale moja moj, si to četla taky ten komentář no. a říkala, ale to je pravda. <laughs> Kámo, mě není 50. Ale <laughs> ne, ale prostě, ty, ty, když se podívám, jako, chápeš, že člověk tě nevidí, a jakože normálně takto za webkou, protože jsi nestreamoval, chápeš, ne, ne nejsi, no zvyklý na to, nejsi, nejsi, zvyklý na to člověka, něco jiné, když už jsi zvyklý, tak ti to vůbec nepřijde, že jo, ale když ho hmm. vidíš poprvé, tak prostě nejsi na něho zvyklý, že jo, hmm. a... Prostě ty vypadáš, ty fakt vypadáš jako prostě nějaký hospodský týpek, hospodský maniak. Jo, tak a... jako to neříkáme, do hospody chodím rád, že, takže no, jako... čekám, Ale prostě, ne, tebe si představu, jak, nevím, třeba za 20, 25 let se bude hrát, nevím, mistrovství, mistrovství světa v hokeji a, a ty to tam budeš u, te, u toho u toho čtvrtého škopku, to tam budeš rozebírat. <laughs> Ale co <laughs> dělá to... už teďka, to je v prdele no, právě. právě a u toho škopku tam budeš rozebírat, uh, proč hrajem uh, tolik neproměněných přesilovek. si prostě chápeš, úplně si to dokážu reálně představit a budeš tam argumentovat s těma dalšíma borcama a s jedním 70 letým dětkem, dědk který má na to úplně odlišný názor než ty. Neříkám, neděje se to teďka vůbec, ne, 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 dobrý, jdeme dál, takže Filip, díky za pobavení, to mě fakt pobavilo. Ten byl dobrý, jako to ten byl ten dobrý. Byl dobrý. No, ten byl dobrý, jo. To nic, tak začneme už po druhé, začneme? Jo, začneme po třetí, už bych to možná začal. Dobře. <laughs> <laughs> uh... Tak to uveď, no? <laughs> Máme tady téma jako první, nedocenění youtubeři. Uh, ty sleduješ, nebo abych to, abych to uvedl trošku jinak. Jak jistě víte, YouTube je velká platforma a na YouTube působí hodně, hodně youtuberů, influencerů nebo content creatorů a podobně a, a hodně z nich má třeba fakt kvalitní content, ale mají málo views nebo málo odběratelů, prostě nemají ten hype, ne, ne, nenatáčí ten mainstream, mainstream takový, že, že by, že by každé video zajímalo prostě 100 tisíce lidí, a, jedou si jak kdyby svůj kanál, a nesnaží se to dělat nějak tak, aby se dostali do podvědomí milionu lidí nebo 100 lidí, protože mnozí to tak, mnozí točí prakticky na YouTube content jen takový, který ví, že bude mít views a diváky, a když mají na výběr natáčet ještě content, který ví, že nebude žádaný, tak ho vůbec nenatáčí třeba. A na druhou stranu, tak, tak tady máme mnoho kanálů. Které natáčí fakt dobrý content, který na YouTube třeba chybí, nebo ho někdo dělá velmi špatně, nebo zamě má ho zaměřit na jiné publikum, ale mají prostě málo odběrů, málo views a nejsou tak všeobecně v podvědomí. Když ty nějaký takový kanál sleduješ, ty bavili jsme se tady o tom, když jsme dělali podcast s Vojtem. Mm -hmm. že jsme skysli asi do dvou rána na TSK a bavili jsme se prostě o YouTube cringeu a od... právě došlo tady na to téma, že koho mm -hmm. sleduješ, jakože. Kdo, je, kdo má třeba do 50 tisíc subs, tak já sledu, hmm. kámo, Mace, si ho znáš. Ne, ne, to znamen. Vojta ho znal třeba, jako, on dělal, a znáš dubbing portál, ten, taký ty Jo, OG's. to vím, to, vím. No, to No, to je okay. to 10 mm -hmm. let, nebo možná ty už 12 let starý, viděl, že dubovali to, jako předabovávali to Harryho Pottera. Byl to jo, cringe, jak jsme měli na tu dobu, to bylo docela Jej, jako To revoluční. nebyl cringe, jako, to, to neříkej, že byl cringe, to, to bylo fakt dobré, jako. Kámo, jako... To jako nebyl to... cringe, hej, my jsme si na tom uvalovali ještě... Jo, jakoby jako, by, jako v, tom, v tom, kdy to vycházelo, nebo ještě třeba 8 let zpátky, jo, ale kdyby si to pustil dneska, tak jo, prostě no, jako... Tak ale... dneska je to, no, ale tehdy to vůbec nebyl cringe, já jsem tehdy jako to, to bylo fakt super, to jako neříkám, mm -hmm. ale ten jakoby hlavní, ten co to daboval v podstatě všechno, tak to byl Mace a ten teďka mm -hmm. natáčí jakoby k sobě a on natáčí tím stylem, že třeba natáčí hru. Mafiu třeba mafiu nebo mafiu dvojku, to jsem jako ty série se mi líbí nejvíc. Mm -hmm. Ale on to nedělá, tak že jako ti ukazuje ten průchod hrou, ale on to trolí prostě, že on ti ukazuje ja, jenom ja, fakt mm -hmm. totální shitfest, co se v té hře děje. Mm -hmm. A tak toho to pozerám, no, to pozerám mm -hmm. hodně. Vidíš, to je takový, ani nevím, že takový jako že Mně nenapadlo, že někdo natáčí takový content, že tu, tu hru trolí, jako tak no, no, no. nebo podobně. A to může být jako zajímavé, protože že jo, uh, uh, gameplay jako z mafie, jednotlivé mise, jako no, jasný, na no, to, je jako hry, to zná YouTube, je, že jo. ano, ano. A když to jako člověk nějak trolí a podobně, tak no, to je zajímavé, ano. Co sleduješ ty, Pavle? Já, já, ještě občas furt se podívám, já už jsem to zmiňoval taky v podcastu, to, ten kanál se jmenuje Tartaruscast. Jo, jo. A tam jsem mu k tomu asi říkal už e, něco v tom prvním podcastu, se mě zdá, nebo v tom druhém, já to ani nevím. Zvojte, čo, paní, No, jako oni mají už nějaké odběratelé, asi jako mají, okolo 70-80 tisíc, ale oni mají třeba na videu 8 tisíc zhlédnutí, 10 tisíc zhlédnutí a podobně. Ale na nich, třeba na tom kanálu je zajímavé, že oni mají už třeba pět nebo sedm let v kuse těch deset tisíc hlednutí, že jak kdyby, tam, jak kdyby oni nenabírají nikoho nového, jakože žádné nové diváky, ale taky žádné jakože nestrácí nějakým záhadným způsobem, Což je jako velmi zajímavé, že máš třeba 7 let stále 10 tisíc zhlédnutí, jako to je... To je jako ústý, no že se na to hlavně nevysrali, no. že jo? No, jakože se na to nevysrali, ale já jsem si všiml, že oni mají part Patreon a na tom Patreonu mají fakt jakože hodně hodně přispěvatelů. A to je tím, že ten kanál je zaměřený hlavně na starší publikum, že člověk, když má fakt jako to starší publikum, tak tak mu stačí mě přijít daleko méně views a to, co ti to dá, to starší publikum, se ti má jak kdyby větší váhu, než kdyby jsi měl 100 tisíc zhlédnutí s mladým pub publikem. Jasně, no. Chápeš, že stream, třeba oni streamují na Twitchi a na Twitchi oni, on třeba na videu má 10 tisíc zhlédnutí, ale na Twitchi má prostě 15, 500 lidí live, chápeš, jakože že je to docela nepoměr, když to tak mm -hmm. vezmeš mm -hmm. a tam prostě dojdeš a tam prostě vidíš, jak ti borci furt, to je na Twitchi on streamuje, a jak oni furt posílají donaty, jak furt tam resubí už pět let v kuse a podobně, prostě fakt úplně neskutečné nerdy a... To je tím, že máš fakt star, starší publikum, jakože, že, jo, že, že ti to dává aspoň tady v tomto, že oni se tě nebojí podpořit, tak bych to nazval. Že no, jo, jasný, už no. vydělávají, že jo, a když se jim ta tvorba líbí, tak tě prostě podpoří. To mladý, mladší divák neudělá, protože nemá ty finance, že jo, ani to no, po něm nemůžeš chtít, protože nevydělává, že jo. Musel by to ukrát z mamce nebo něco podobného, že jo. To by ti poslal desetka do novole a za dva no. dny by ti přišlo, a mě ukradli kreditku, no bráško, sorry, já no, to to zpátky. Ale... E, však nevím, jestli si pamatuju, že jak mě došlo těch 10 tisíc. No, pamatuju, no. No, to je tak už 4 roky na zpátek, možná 5 bych třeba řekl. No, už to už bude tak 5 let na zpátek, podle mě. To ne, to ne, to bude tak Hej. No, no, možná. To já jsem jo, se to, možná... Ještě jsem se bavil ještě s Davem z Belava Gamingu a podobně. To mo... Já si myslím, že to byl rok 2016, podle mě. Jako. No, asi jo. No a. Jako já jsem měl tehdy jako když, když vám dojde donate, tak na Paypalu vám to ukáže, za jakou e-mailu je to poslané a většinou je tam mají jméno. Tak jsem, mně došel ten donate 10 000 před těma 4-5 rokama, tak jsem se podíval na to jméno, že na ten e-mail, zadal jsem si to do Facebooku a jediný týpek, který mě vyšel, tak podle profilovky měl třeba 11-12 let. A teď si vente, že vám na účtu přistane 10 000 a na 95% vám to poslal týpek, kterému je prostě 11 let. A teď co s tím, že jo? A fakt, a na, mně se zdá, že na PayPalu máš půl roku nebo rok na to, že to může chargebacknout, jako žádost za vracení peněz. A já jsem fakt ten půl rok nebo rok jsem na ty peníze ani vůbec nehrábil, protože jsem se fakt bál, že by to někdy došlo a pak bych to tam musel do PayPal, bych byl v mínusu a podobně. Takže jsem se fakt bál a rok jsem to nechal, fakt mě se dá, že fakt celý rok se normálně do těch peněz vůbec nehrábil a furt tam leželi na tom účtu, protože jsem se fakt bál, jako. A to bylo ještě, že jo, před čtyřma, pěti rokama. To na videu jsem mýval jako, že jo, třeba 5-6 tisíc hlednutí jenom. Takže jsem byl z toho jako docela... Jakože mě to v ten moment potěšilo, ale hned, jak mě ten donate došel, tak jsem hned začal přemýšlet nad tímto, kdo to poslal prostě, jestli tam bude ještě churchbacknout. To bylo úplně první, na, jsem prostě přemýšlel. Ani jsem měl tak radost z toho donatu, ale spíš z toho, že by to mohlo nadělat problémy s tím, že by mě to mohlo vynulovat Paypal a podobně, no mám stejné myšlenky, když někdo pošle na streamu 80 korun, takže <laughs> chápu tě. No. A kolik ti už šlo do nej, za to, co streamuješ? Shoutout MS -mod, uh, borec se utrhl na jenom streamu a poslal mě, jo. Počkej, já si to tady otevřu. Já se to je otevřu, abych ne, počkej, jestli řekneš nějakou závratnou částku, tak, ho, ta, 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 přesvědčím o tom, že není ten správný streamer, kterého by měl sledovat. Ne, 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 já si, <t hare recover> já si myslím, že pan Desmoci si vybral úplně exkluzivně. Vybral si nejlepšího streamera na CZSK, vole YouTube. A poslal mě... Ačkej, nebo kolik bys řekl, že mě poslal, já tady jako takhle mluvím. Ne, ne, ne tak třístovky bych řekl. Ty vole, poslal mě... 50, 70, 30 korun, což je jako taky u ty vole, kdyby věděl, že to skončí na typáčově, tak by si to radši nechal u sebe, jako, a on ještě psal, že radši než abych to skončilo u mýho typáčově, to pošlu tobě, takže to si zrovna vybral člověka, jako, no. no, no ale, ale to, ale na to, že streamuješ jako tak krátko, tak je jako, že pěkné, že ti lidi posílají. Jo, však jo, však jo, jako... a mě to hlavně baví, víš, co, mě tam chodí jo, jo. fakt třeba 30 lidí od tebe, mm. ale prostě tu komunitu mám, mám, dobrou, jakože mě to baví s těma 30 lidma tam být. Jo, jo, šeké, já, když tam jako dojdu, já většinou na to nemám čas poslední dobu, protože to mm -hmm. fakt jako poslední dobu to, když mu můžeš dokázat, když spolu voláme, tak je poslední v 90% případů, no, když natáčíme nebo streamujeme, no, že já, já, vůbec prostě nemám čas, jakože normálně být už na počítači, jak dřív momentálně. A takže takže tam jenom vždycky jenom dojdu na skok, třeba ale vidím, že chat, první co, když dojdu na stream, vždycky tak si přečtu chat, jestli je cringe a jako většinou, co jsem k tobě došel, tak ten chat byl úplně v čilu prostě. Jo, jo. Po, a, polovinu men, co tam, co tam psali, tak jsem znal já, jakože jsou mm -hmm. ode mě ze streamu a polovina, ta druhá polovina je taky ode mě ze streamu, ale nepíšou, ale Jasně, u, tebe, ne? u tebe píšou, ale že to byl úplně v čilu a... Jediné, co, tak většinou, když jsem tam došel, tak mě akorát se nelíbilo něco na tvém streamu. Já nevím, proč já jsem v tomto strašně upřímný. Ale já se ti snažím poradit. Jo, chápej, protože. Jo. Já protože, vím, že je... to těch zahovnou peto kvalitou, ale já jsem. Tak to víš, zase ty, že já jsem prostě přes tu techniku plný volený jo, však, jako... Ale to se naučíš, jako jo, když jo. to vychytáš, tam je nejdůležitější, když streamuješ, tak jak jsem ti už psal, že tvůj hlas prostě musí být úplně stopro a to, co je ostatní, tak to prostě mě jenom tak v pozadí. To nikoho stejně nezajímá prakticky, chápeš? Jo, ale tady vidíš tu, tu komunitu dobrou. Já jsem si pak ty záznamy moje, které jsou na YouTube a zněl jsem tam fakt jako, jak, jak robokop, prostě totální robůtek a, a, ty lidi na streamu na tebe. Hej, však je to v pohodě, co tady děláš problémy, Pavle, jako běž, běž pryč, jako my, my, se tady máme dobře prostě na tom streamu. Tak Pavel řekl, hmm. tak čau, no. <laughs> já jsem ho chtěl pomoct, ale já jdu pryč, já si jdu vole, kafe, jdu spát. Jsem tam, to, já jsem totiž došel na jeden z posledních gishu streamů, došel jsem tam, napsal jsem mu tam asi 10 zpráv do chatu, které byly jenom jak co stojí všechno za hovno, ať upraví a, <laughs> ani jsem nečekal, jestli to upraví a odešel jsem tam a hned jsem tam odešel. <laughs> A ty lidi, hej, šek, to je úplně v pohodě. já tam, já tam zní fakt jako robot. Prostě ten mikrofon má úplně na sračky. A ty lidi, šek. Migiša, slyšme v pohodě, Pavle běž prý, čekáme, co tady nechcem. Ty, ty, ty zral nhl a ten, ten, ten komentář, ten nhl -ko tam Hu, hlu, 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 tebe", a ty jenom, ty sám jen tak mluvil no tak ty nahrávám, to. a ty a chat píše jenom v pohodě. V pohodě, všech ten čet v pohodě úplně. Že oni měli nějaké, nevím, ruchové mikrofony tam, <laughs> tam, tam nebo sluchátka, vole. A si toho filtrovali, ten zvuk tam normálně. Tak, no nic, tak jdeme dál, jdeme na další téma. Jo, jdeme na další téma. Hej, Další téma tady máme: e-sport jako živobytí. O e-sportu jsme se bavili, ale nezabruš nezabrušovali jsme, aby jsme se to pak nemuseli vybrušovat do uh, financí tady to je v tomto odvětví, protože, jak jste víte, v Česku je uh, hodně e-sport hráčů, nebo dalo bych si nazvat, že jsou to e-sport hráči, nebo někteří si na to hrajou. A... Uh, a je jasné, že tady ti to hráči uh, už je i v Česku, což je jako, si myslím, že na Česku je to velký pokrok. A o tom jsme se už taky dřív bavili, že Česko je v tom e-sportu ve FIFA jako docela, docela daleko. Uh, já uh, ne, nevidím úplně do zákulisí, ale podle mého... Většina z těchto Esport hráčů za to dostávají nějaký plat. Nevím, jestli třeba za vyhrané turnaje nebo podobně, ale to tady máme právě s Gíšem, jako toto téma, že se na tom můžeme pobavit. Jak Esport hráč, jaký může dostávat plat, jakože jestli to má fixní, anebo to má jakože odůvodněné výsledkama, třeba ve víkendovce. Třeba ty, kdybys zakládal Esport tým. No. A chtěl jsi přilákat nějakého třeba, dejme tomu pro, pro, příklad třeba Luckyho, nějakého fakt dobrého hráče z Česka, co bys mu nabídl, jakože, aby, aby ti to neoškubalo, chápeš, když máš nějaký finanční limit, co bys mu nabídl prostě tomu ESCO no. hráči v Česku, dal bys mu prostě fixní plat, nebo bys mu to dával jako odměnu za víkendovky, za turnaje? Kámo, já bych to zase úplně převrátil a já bych to dal, že no. kdybych já měl být eSport hráč, tak co bych já měl? Mm -hmm. A jestli je tady někdo, kdo se tím fakt živí, tak nám napište, jestli jsme úplně ustřelení z vesmíru, vole, nebo jako jestli, jestli jsou naše požadavky reální. Ale já, kdybych měl jít hrát teďka vole, do Sparty, nebo má Slavy vůbec eSport? Mm. Má, ne? Nebo, já vím, že Plzeň má e sport, tak prostě do Sparty nebo do Plzně, co jsou si tak dva největší tady u nás tak já bych kámo chtěl asi prostě 25 na ruku minimálně. Jakože prostě jak práce, víš co? Bo mm -hmm. 20, 20, váž prostě minimální mzdu, ale mm -hmm. jakože fixní prostě. No, já, bych to asi měl taky stejně, že jako 20 tisíc čistém, no. prostě aby mě 20 tisíc přistalo na účtu na konci měsíce. Jinak bych to nedělal asi. Ale no. na druhou, na druhou stranu jako, vem si, že zaměstnáváš někoho, já, já nevím, já, já, to je strašně těžké, protože máš jak dvě předsudky, že je to jak kdyby hra, jo, jenom. jenom. Mm -hmm. A zaměstnáváš někoho, kdo, kdo hraje hru, prostě, chápeš, že já nevím, jako sám jakože vydělávám na YouTube a hraju hry, že jo, jako tak mm. neměl bych to říkat, ale ještě já asi nejsem tak rozvinutý, že bych platil někomu za to, že hraje hru, na, protože když to tak vezmeš, tomu klubu nebo tomu e-sport týmu, třeba té Plzni nebo Spartě, co to jako uh, zpětně vrátí, jakože. Finančně, uh, jim se, no, finančně jim se to nic. prostě, finančně se jim to nemůže vrátit. Když máš třeba fotbalistu, tak fotbalista má nějaký fakt jako přestřelný plat, ale když třeba, nevím, uhrávají dobré výsledky a vyhrávají titul nebo kde si cosi, tak mají od sponzorů strašné dardy, že jo? Z lístků mají strašné dardy a to se ti už nastřádá, že třeba ten klub není úplně jakože prodělečný, ale když si to vezmeš jakože ten esportový tým, tak aby nebyl ten klub prodělečný, když zaměstnáváš třeba dva nebo tři e-sport hráče, a vem si, že třeba, kdybychom dali třeba fakt, že mají každý 25 tisíc prostě, jako jo, Za, já e sport klub zaměstnává tři hráče, to máš 75 tisíc měsíčně. A teď mě řekni, se může, kolik se jim z toho může prostě jakože fakt vrátit z těch 75 tisíc, kolik se jim může vrátit zpátky do toho klubu, že si řeknou, jo kámo, tak to je dobré, jako je to v pohodě. Jakoby e, reálně třeba, nevím, mě napadá, že peníze z, přímo z toho streamera nebo z toho, z toho SPL hráče, tak by ti mohli jít přes jeho merch třeba, že byste si rozdělili procenta, Mm -hmm. Takže by se ti vrátilo pár tisíc to si, ani ale... ne, Marko, ale, ale může vzmeš... se ti maximálně tak vrátit prostě nějaký PR, -ko, že třeba vem mm si -hmm. no, Luckyho, tak si myslím, že tu Plzeň reprezentuje hodně dobře. Jakože já ano. jsem od něho nezaznamenal za ty tři roky, co toho tak jako vnímám, z žádných fuck up, jakože prostě mm -hmm. bych si řekl, hej, ten Bodec je úplný čurák, jako jo, mm -hmm. a což jako na to, že je v Plzni, tak tři roky bez fuck upu, jako docela dobré, docela dobrá úroveň. A, takže jako na rozdíl od jiných, že? Jako, jo, jo. No. no a pak, pak tu máme třeba žil Spartu. No. A ve, ve, Spartě, že jo, řeší se poslední půl rok, já bych řekl, že půl rok se řeší skoro po každé dohrané víkendovce, se řeší prostě Johnny, že jo. Protože řeší, mnoho, no. Mnoho lidí, mnoho lidí ho nemá nemá jako ES pro hráče, že mnoho lidí ho má jako lepšího normálního hráče, ale že prostě nemá na to, aby reprezentoval Spartu, že kazí jméno Spartě, protože nevím, jestli to víte, tak Johnny za poslední půl rok třeba, když ES pro hráč zahraje gol trojku, tak je to špatný výsledek, je to špatný výsledek, teda gol trojku, edit trojku. A protože Elite 3 ti zahraje hodně, hodně hráčů, hodně lidí, kteří ani ne, nejsou za to placeni, nejsou e-sportoví hráči a podobně, že jo. A Johnny jako má občas takové výkvy, že se mu nedaří a právě tu Elite zahrává občas třeba i back to back a podobně. A lidi si na tom samozřejmě smlsnou, protože ty už za to bereš peníze, ty si už ve Spartě, tudíž už na tebe nahlíží trošku jinak, než když to hraješ for fun pro sebe nebo pro nějaký menší klub. Že? Když, by, kdyby byl v nějakém menším sportovém týmu, tak na něho tak je to každému jedno, jo. Ale tím, že ve Spartě, tak už má nějaké očekávání. Tak je to i s fotbalistama, že jo. No když ve Spartě, když, když jsi prostě fotbalista a v zápase předvedeš nějaký úplně jako kod výkon, tak, tě, tak jdeš na Facebook a tam budeš mít milion meméček na tebe a milion hejtů na tebe, jak jak tě mají prodat, jak plalí dresy a podobně, že jo?